Oh!
děkujeme. Jsme rádi, že jsme se ještě nedostali. Všem vám pokračovější hodně. Tohle byl If I Was. První desky od Demomorisa a Free. Další. Z Unseen in the Desert. Oh,
dáme dvě, tři věci. Ještě jednou si dáme z Book of Dreams, takže I'm not sure.
Jsem to rozřešený. Jsem si ráno asi. Poslední věc, když Ansin, poslední naše deska, říkali to ostatní, že kdyby někdo dneska nebo zítra tam nemá nějaký sortiment triček, CDček, náš dobrou a poslední věc, Ansin, tudíž Ansin. Ještě jedna kapela, podpořte je taky, oni nemůžou za ten zkus, který nastal. Byli by hrozně rádi, kdyby tady ještě někdo byl, přijeli hroznou dálku, buďte tady, jo. Za týden v Řezůvkách, ve Volini, v Plansku, všude se uvidíme. Já moc krát děkujeme, asi dobrou, ale počkejte ještě na další.
Krásne ďakujeme. Díky moc. Čovec, vydržte tady potom. Díky.